ní budou svlíkat lidi. Teda na ty, na které ukážeme. Mohou to prosím vás zaspívat? Berete si to na sony. Pokud tady máte někdo malé děti, zacpěte jim tyčka uši. Možná i zavřete oči pro jistotu. No právě, že už by tady neměli být, když je po 10. Tak ať si to doma nespívá, hlavně přes prázdniny, ať to zapomene, víte, ty stresy. Ono je na to docela dost času, aby zapomněla do září, ale aby potom nespívala, keď jsem myšel od potočka, uhryzla mě koule kočka. Je to takové. Věřte mu, on je dlouholetý pedagog, dokonce speciální, takže vím, že on už učil nějaké blbce. Že, Martine? Ano. Tak pojď, já tě naučím tu písničku a je to na vaši zodpovědnost, ano? Od potočka uhryzla mi vajcia kočka. Keď som išiel od potočka, uhryzla mi vajcia kočka. A ja za ňu ci, už sú moje vajcia v rici. A ja za ňu ci, už sú moje vajcia v rici. Také časy mi narástli na jej vlasy. Takže Bože, také časy mi narástli na jej vlasy. Instrumenty na deti